Já vás zdravím lidi, já vás vítám u našeho prvního videa, jak na kanálu, tak vůbec, jak u koho. Dnes to bude takové ukázkové video, co od nás můžete čekat, ano, z naší čtveřici. Sice dneska hrajeme jenom 3, ale později snad napravíme, že vám představím i toho čtvrtého. Tak, seznamte se s Bobikou. A seznamte se se Speedem. Zdar. A jsem Bufu, já vás teda vítám opět. Zahrajem si dneska, jak už jste si mohli vidět, 20-minutovou hru na mapě Crossfire. Je to hra Call of Duty Modern Warfare, neboli Call of Duty 4. Je mi jedno, jak to chcete nazývat. Hrát only snipe s boltovkama a knifey, granáty, kromě flashů se může hrát. Tak já si myslím, že to naši dodrží, ano. A co k tomu jinak ještě řekněte? No já nic. No nic, necháme toho. Co si ještě tak trošku myslíte, nebo co byste řekli k volbám? Nezájem. A ty, Bobane? A teda nevíš. Ne, jako 5:2, no není to moc dobré, ale že to napravím. Dobré. Hej. Dělej, co? Ty vo! Bacha bok. Co mu radíš? Děkuji ti. Já přebím! Hej. Jo, mě jak nechám, aha. Ty vole. Celý zásobník jsem vystřelil. Poslední kulka, kamaráde. Dneska nebude to na nějaké téma. Dneska to bude jen takové uvítací. Jo, ještě budeme pokračovat, jestli bude nějak na to ohlas, jestli bude nějaká aspoň sledovanost. Ano, zhlédnutí. V případě byli bychom rádi za subscribe. Kdo neví, co je to subscribe, tak v češtině. Odběr. Tak, to. Konečně jsem ti hitnul. No, víš. Ty vole, jsem utek. No, dobré. Ne! Dobře. Do prčic. Tak to jo. Další díl už bude, asi nebude to na Modern Warfare, ale spíš bude to let's play, tohle je takový gameplay, něco jako gameplay. Let's play asi na Modern Warfare nebo Battlefield, ještě nevím, jak budou věci. Já vím, to bude jich záda. Loket z okna. Tak, Speede, pojď, jsem na schodech. Já vím. Nemusíš hitovat. Dobře. Už mám 5 minut, jo. Já se zabil a zabil jsem Speeda. Tak to no. Tak. Granada! Ale... No a tam byl jako, au. Taky z boku. Leva, Speedem. A další let's play, no, další video by mělo být s tím čtvrtým kámošem, nebo hráčem. Jak jsem už vám řekl, ještě nevím, ale na co to bude. Možná, že je další gameplay. Uvidíme. Bum. Jo, ne, jsem jen hitl.
Ne, Já... tak to nebylo moc hezký, ale... Ale... Ne, Ty vole, quickscope nebo noscope? rozjíždí, hele. Ne! To říčí. Ne, ne, granada, ne. Dobrý. Se zamířil. Pardon, já jsem hodil flash. No, dobrý. Bum, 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 bum. Jo. Dám, ty jsi podlý teda. Baby, jo. Ono jde to vidět, že... Máš lagy, že, Bobane? Já mám lagy spíš. Jo. Já jsem zrovna chtěl hádat Ars. To je omezování tím FPS. Tak. Au. Ne, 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 ne. Ohky. Ty vole. Toho jsem Tě hitnul. hitlo. Jo. Ale tam je kdo je? Ne! Hej, ty jsi tam přímo skočil na tu ránu, ale... Já jsem chtěl trefit bufa. Jsi tam skočil. Co je? Ty vole. Bum. No, To stále. Dobré. to je borec. Negavari po rusky. Dobře. Hej Bufu, ty máš strašný náhodahek. Úplně. Musím se přiznat, musím se zlepšit v quickscopech. Jsem... Wow. Já přebijím. Čekaj. To mě nezajímá. Pochybuji, že bys v Afganistanu řekl na přátelé, počkejte, já přebijím. Tak to... No, To za- no, Ti to... dělali. Jo, jasně. A po... Všichni do něj. Úplně, no. To vidím, ale. Ne, já myslím, že tam budeš furt. A bude si pomstěn. Teď tě stánk zabiju, ale. Tak, pojď sem. Kde jsi? Ne! To... Ty vole. Já se omlouvám, že jsem sprostý. Nebo nesnažím se tak moc být sprostý, jak obvykle jsem. To no, se kretíš, jo. Aspoň trošku oceníte. A No, náhodahek. Mhm. Hej Bobane, já jsem vedle tebe. tak. Hej. Doriti! Ne. To natáčení těch videí se bude střídat. Jednou tu budu točit já, po druhé Boban, po třetí No Speed. tak ty to budeš jako renderovat. Možná tak plus minus speed 5 hodin. No jo, má rychlejší. 2minutový video. Asi tak, to bude spíš speedrun, nebo Speedrun. Super Elite. No nebo to. Alebo Ghost Warrior. No. Dobře. Vole. Ty vo. To bylo- Jsem to dal. No to jo no. Škoda, to je veliká škoda. Já jsem ve skoku jsem tě zabil. Ne, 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 ne. Ne. Hoší, ale jako, Zabiju. jo. Jaj, střel dříve no. Jako počkej, přebijím, jo? No dobré. Oh. No docela lagy teďko. Možná. Granada. Granada. Gratulation. Jsem ti pogratuloval. Ne! Dobře, se dávno zoom, že jo? Jo, přesně. Já už to přes zeď. To není fair. Ale
Oba na ty. Ty vole. Vidím, ty vole. Jsem viděl kuku úplně. Mýho ksichtu úplně. Co máš blbý, no? Těch mrtvol tam. Den. Konč se ty mrtvole tam. Ne! Já zase zaměřil. Ještě mám radar. Adrenalin. Ej, nemusíš zrovna naskakovat, když ti to měřím na hlavu. Ne. I quickscope, krásné úplně. Pozeráte jak já South Park po večerních hodinách na Vidím, to Funny. je docela Jo, tak like. blbý. Like it. Ty vole! Tam bylo úplně nikoho, co neviděl. Ty máš štěstí, bufu. No a ty nebudeš mít štěstí teďko, ne, tě zabiju. Jo. Jo. Jde, vrať se, počkej. Ne, je! Quickscope. No nic. Pomane, pojď se. Jo. Chytajte. Zrovna jsem to vystřelil. Jo, no. Hmm. Ne. Dobré. Bacha, on je vedle tebe. Tyjo, jsem se lekl. Spíde žebřík. Co Hej. meleš? Jo, tak jo, no. Ne. To je hajzl, že? Hej, že jsi to měl přímo před... Hejzel? Vůbec. Vůbec. Za tebou. Hej, taká hlava. Ten mozek tam byl vstřiklý. Lol. Ale hitnul jsem ho. Štěstí. Subscribe, motherfucker. Ale to jsme zrovna lagy. Chytejte. Nic, no. Teď se bojím. Ne. Já, vy kempíte. Počkej, už jdu po žebříku, jestli tě to zajímá. Jo. Tak jo, no. Dobré. Oh, Tyjo. krásná vývrtka, to byla dneska. Vlastně na hlavičku. Neměř na něj. Díky ti. Tě pomstím, jo. Možná. Už se stalo. Ale já tebe zabiju. Jo, dobré. A mě nezabiješ. Jsem Terminátor. Můžeme nadávat aspoň anglicky? Jo. No. Nobody does it better. Na The America. Jo, přezaď. To celkem dobrý porno. Now The America. Nobody does it better. Byl quickscope, ne? O, možná jo, počkej jo. Hej, bufu tě leze po žebříku. Co kecáš, ty vole? No tak já tě lezu po žebříku. Ale ty taky No kecáš. vidíš, to je rozdíl jako. Co mi to obvinuješ? Vidím tu zvoji zbraň hnusnou. No. Takový hacky. Jo, jasně. Jaj. Pořád beru Claymore místo. Ty za chvilku budeš nade mnou, to mi trošku... A už byl chvilku. Dop. Ano, už tam si, ano. Ne. Ty jeden je dole a jeden na vrchu. No už ty si zase. Ty jo. Jako já mám nevím. Já. Ninja. Tak to bylo traf.
No trapný. Ej! Odkáď. On zase někde kempí určitě. Ne, A je jsem zlý. za tebou. Je to buff. Cipni! Už jsem chtěl jít na to. Ronaldo! Dobré. Hej, Speedy Lid. dneska si zranil buffa. Takže Kom to zvoní? jako mě, ale... Omlouváme se za telefon, sice moje chyba to není, ale... Není telefon. Tak co to je? Zvonek, ne? Ne. Dobře. Merry Christmas. Merry Christmas, you made my heart. Já to vidím. Já tě viděl. Ale Last Christmas. A No, to že je v tom rozdíl? Jo. Last Viděl jsem Christmas Bobíka. jsou poslední Vánoce, jsou veselý Vánoce. Hubudr. To taky nevidím moc velký rozdíl. Já teda... Jako drž hubu a hubu drž. Ne. Ne, já myslím, že půjde zadem. Taká podlá moucha. Takový podraz, co? Jak svý. Rychle. Slyším knifey. Co je? Nešel knifnout. Koho to zajímá? A mě jo. Ty mám vždycky v těch mrtvolách. Pozerám. Ach, lagy. Ach jo. 4 kluky z 5 a ani jedna mě ho netrefí. Ne. Bacha, Bobby. Dobré. Parchant. Ne. Dámy a pánové, holky a děvčice a jivačice. Ještě zbývají 2,5 minuty. Dobře. Tak No, vydal. tak si první a budeš asi. Jakože žebřík spíde. No a? Ne! Jo. Cipni. Jaký lak. Hej, teď jsem tě knifnul, ještě jsem to slyšel. Jak to udělalo. Musím někoho zabít. Ale dobré. Mě lampa blokla. Spídou už je drahouší. Ty jo! Taky těžký lak. Viděl jsi to? Ne, vůbec. Ty máš štěstí, hej. Ne. Dobře. Počkej, ale tě zabil. Ne, to jsi mě hitnul jak svin. Granda! Hej, bereš mi kill skill, vole. Skill? Kill skill. Zas ty granát. Super! Chcipni! Máš pravdu, chci ti. Ještě minuta. Zhební mršino. Pozor. Ty vo. A necelá minuta. Dobře. Odcházejí mi úplně hlasivky, paráda. No, bych se ani moc nedivil. No, dobře. Ne. Juhu! Počkej, přebijím. Nezájem. Pojď sem. Dobře. Jo. No
tak kde jsi ty? Tak No, my tak si první, se no. loučíme s výsledným skorem, já 60 ku 53, Speed 56 ku 47 a Bobika 38 ku 56. Tak zatím, naschle. Zdar. Zdar.